Tak, já vás všechny zdravím, koho jsem ještě nepozdravil. Ještě jednou tě tady vítám, bratře. A já myslím, že to je pro nás velká čest, protože jsi vlastně první sbor po konferenci, který jsi navštívil. A to se jen tak někomu nepodaří. Ty jsi dorazil včera, spal si na sdružení a dneska máš program, ještě musíš taky dorazit večer potom do Bratislavy, kdy tě čekají zase zítra další povinnosti. A tak bych byl rád, kdyby se náš sbor o tobě dozvěděl možná něco více. My tě tolik tady neznáme jako Praze, a tak možná by si mohl začít tím, že by si povykládal něco o svém dětství, kdy jsi vyrůstal, jak potom si prožíval třeba to dospívání a tak dále. Přeji vám všem požehnanou sobotu, milé sestry, milí bratři, milé děti, především také. A co se týče té otázky, tak jenom velice stručně odpovím. Nevyrůstal jsem v adventistické rodině. V podstatě jsem sice byl pokřtěný jako dítě v tradiční evangelické rodině na Slovensku, ve městě Lučenec, což je jižní část Slovenska, středního, ale nikdy jsem do kostela nechodil a k takovému výraznému obratu v mém životě a k obrácení došlo teprve později. Přesto všechno jsem, když se ptáš na to dětství, tak jsem měl jedno krásné svědectví ze strany mého dědy, který mě naučil v době mého mládí modlitbu Páně a také i to obecné křesťanské vyznání víry. Takže přece jenom jakoby nějaké ty základy, alespoň nějaké povědomí jsem dostal touhle cestou. A je pravda, že jsem nevyrůstal jako jezdící člověk do svých zhruba 19 let. Takže adventistou se potom stal kdy? Potom jsem šel po studiu gymnázia, jsem šel už v 18 letech na základní vojenskou službu a tam jsem poznal adventistů. O něm jednou můj kamarád řekl, že v vedlejším útvaru tam je nějaký divný člověk, v sobotu nechce dělat a neděli se modlí. Já jsem potom pochopil, že se modlí každý den, jenom neděli, ale pro mě nastalo krásné období poznávání Pána Boha a tím, že už to bylo tím druhým rokem té základní služby, ještě to bylo na sklonku socialismu, takže na 2 roky, tak ten druhý rok byl pro mě velikým požehnáním, protože já jsem poznal Pána Boha, uvěřil jsem Krista, přijal jsem ho za svého spasitele a zatoužil jsem studovat teologii a věnovat se hlouběji tomu, co mě oslovilo. Takže s tím bratrem naším nadále mám kontakt. Bydlí v Sokolově, je v současnosti psychologem, je tam se jmenuje, jestli náhodou někdo o něm něco neslyšel. Takže to je moje zkušenost obrácení. Takže na vojně, to je taky krásné, to se asi taky moc často nestává. Po manželku možná mnozí známe z vidění, mohli jsme ji taky vidět na konferenci. Co děti? Tak manželka, ona na rozdíl ode mě vyrůstala v adventistické rodině, dokonce i její vlastně prababička už byla adventistka. A co se týče našeho manželství, tak už poměrně dlouho, od roku 90 vlastně, spolu žijeme šťastným způsobem manželství a děti, musím to zredukovat, jednotné číslo dítě a už je veliké. Máme Davida, kterému je 24 let, takže už je dospělý, ale ještě s námi, ještě studuje. My víme, že jsi nějakou dobu působil jako tajemníkem Československé unie. Co taková práce obnáší? Mohli jsi nám přiblížit? Tak v rámci Československé unie jsme byli společně s bratrem Mikulášem Pavlíkem 15 let.
s tím, že se vystřídali mezi tím dva hospodáři, bratr Edvard Miške a v současnosti také stále pokračuje bratr Marek Škrla. No a co se týče té služebnosti tajemníka, nenechte se mýlit tím významem slova tajemník tají, ono nic netají, tajemník naopak má od toho úkol, aby zveřejňoval věci a předával dál. Krom takové běžné kancelářské práce, jako je tvorba agendy, zápisů, účast na, já jsem to jednou spočítal, na 26 správních radách, výborech, poradách v průběhu roka, takže to je dost značná agenda, ale chci říct, že ta moje služba v průběhu těch 15 let byla celkem pestrá, protože to nebylo jenom o tom být tajemníkem Unie, ale také jsem byl vedoucím kazatelského oddělení, kaplanského oddělení, oddělení komunikace a v té pestrosti jsem se nacházel. Nerad bych byl člověkem, který sedí v kanceláři. Jak si naznačoval, že Praze mě znají, opak je pravdou. Tím, že jsem každou sobotu jinde, tak ta Praha mě moc nezná, krom teda těch mých nejbližších. A je to spíše o tom, že člověk je mezi lidma, když ne ve sborech sobotu, tak je to z kontaktu s kazateli, s vedoucími oddělení, s vedoucími institucí. Takže je to celkem pestré. Když ti zbývá náhodou nějaký volný čas, jak ho trávíš, jaké máš koníčky, nebo jak odpočíváš, je něco takového? Jo, tak vždycky se těšíme s manželkou na léto, na zhruba 10 dní dovolené, snažíme se v vodě nebo i v moři jako zajít, tak to je pro mě fakt odpočinek, protože se můžeme vidět, tím, že to cestují, tak to je radost. Potom máme pejska, takže když jsem doma, tak určitě ráno a večer si já ležit, protože mám to rád. Zároveň se potkávám na sídlišti s mnoha lidmi, kteří mají stejné koníčky jako já, takže je to dobré. Takže spíše tohle cestou, kytara byla víc oblíbená, když jsem byl ještě mladší, na to moc času teď nemám, ale občas si takhle zabrnkám, že radost, čistě jenom pro radost, jinak nespívám, na veřejnosti vůbec. Takže asi takhle to běží. No a samozřejmě knížky o to více, že jako kazatel jsem měl více prostoru se začíst do knížek, teď je toho méně. A možná taková poslední otázka. Jsi v nové funkci, ten nejvyšší, máš nějakou vizi nebo nějaký cíl, čeho bys chtěl docílit při té své práci teď v tom těch řádu těch 5 let? Jo, já vím, že jsi to myslel dobře v té nejvyšší funkci, rozumím tomu, ale ne, já to beru tak, že máme ty služebnosti v církvi nic víc a momentálně je to jiná služebnost, do kterého jsem vstoupil. Co se týče vize, my teprve budeme tvořit na sdruženích i na Unii tu vizi, chceme to dělat společně v týmu, ale samozřejmě to mě nezbavuje toho, abych také vyjádřil svoji představu. Takže rád bych, aby naše církev byla zároveň otevřená ve vztahu k těm, kteří jsou kolem nás, ale zároveň také věrná k tomu, co Pán Bůh nám zanechá ve svém slově. Zároveň, abychom byli těmi, kteří vnímají potřeby naší společnosti a naučili se také i srozumitelným způsobem zjistovat evangelium a zároveň také zachovali ty hodnoty, které nám Pán Bůh svěřil. Takže takové to zdravé napětí a rovnováze, abychom jako církev byli dobrý svědectví pro druhé. A především nezapomínejme na mladé lidi, na děti, protože jim patří budoucnost naší církve, abychom dokázali je vhodným způsobem pozvat ke spolupráci ve sborech především, ale také i vhodným způsobem nabídli i v těch aktivitách to, co by je povzbudilo a poznávali by ještě hlouběji Pána Boha. Děkuji. Jsme rádi, že jsi tady. Přejeme ti boží požehnání také při tom, když budeš otvírat Boží slovo s námi.
a já bych se ještě vstavil. Náš drahý Pane Bože, děkujeme ti za to, že dnes můžeme tady být, že venku svítí slunce. Děkujeme ti také i za všechny ty návštěvy, které mohli navštívit náš sbor a hlavně taky za bratra. A tak mu také požehnej v té práci, která ho teď čeká. Dej mu sílu v situacích, kdy to možná nikdy nebude jednoduché. Požehnej také i jeho rodině, ať dokážou být podporou ve všem, co dělá. Chraň ho na všech cestách. A teď si chceme také vyprosit požehnání pro to, co uslyšíme. Pane, tvůj duch, který působí v každém z nás, ať otevře to naše srdce, ať nás uklidní, ať můžeme být obohaceni tvou přítomností. Amen. Mám radost, milé sestry, milí bratři, že po nějakém čase, několika letech mohu být znovu v vašem sboru. Vážím si toho o to více, že jsem prožil s vámi takovou tu slavnostní sobotu, netradiční, především věnované našim dětem, ale chvále Božího jména za to, že nám umožňuje s dětmi pracovat a také i s výhledem do toho, co nás čeká v létě. A těším se také na to odpolední setkání již s menší skupinou lidí, kde můžeme také ještě sdílet společenství. Potom, jestli se nepletu, ve 2 bude ten čas, kdy se sejdeme. Ale teď je, jak bratr vyjádřil, také i příležitost pro otevření Božího slova. Než tak učiním, rád bych ještě ale pozdravil od mých milých kolegů, od bratra Davida Čančíka, tajemníka naší církve, naší unie a také bratra Marka Škroj, našeho hospodáře. Pán Ježíš v průběhu svého působení na zemi tak často mluvil o podobenstvích, to víme. A to neviditelné Boží království přirovnával k tomu, co je běžné a je vidět v rámci normálního života. Na tím vlastně přibližoval ty pravdy a ty principy Božího království něčemu, co jsme zažívali a zažíváme v tom našem pozemském životě. To neviditelné, tomu viditelnému. A tím lépe můžeme na základě těchto podobenství poznávat Pána Boha. Rád bych dneska otevřel s vámi 2 podobenství ze strany Pána Ježíše. Je to Matoušovo evangelium, 13. kapitola a budu číst 44. až 46. verš. Takže Matouš 13. kapitola, verše 44. až 46. Království nebeské je jako poklad ukrytý v poli, který někdo najde a skryje, s radostí nad tím jde, prodá všecko, co má a koupí to pole. A nebo je království nebeské, jako když obchodník, který kupuje krásné perly, objeví jednu drahocennou perlu, jde, prodá všechno, co má a koupí ji. Království nebeské jako poklad ukrytý v poli. Lidé v době Pána Ježíše pochopitelně ukrývali své cenné věci do země. Mělo to více důvodů. Jednak Palestina byla neustále ohrožována nějakým vojnovým válečným konfliktem a lidé chtěli bezpečí uchovávat své cenné věci. No a nejlepším ukrytem byla země. Tam byly chráněny ty věci před ohněm a zničením, případně zloději.
Nastávalo se velice často, že v takových chvílích ten majitel pokladu, který ukryl před ostatními své cenné věci, zemřel. A díky tomu se už v době Pána Ježíše nalézaly cenné věci ukryté v zemi. A často i náhodně. Traduje se jeden příběh z doby Pána Ježíše, že rabí oral na svém poli a ta kráva se mu mírně propadla do nějaké dutiny v zemi a on objevil poklad, cenné věci. A není divu, že v té době byli lidé, kteří se věnovali přímo tomuto snažení, jakýsi hledači pokladu bychom mohli nazvat. To první podobenství přirovnává nebeské království k člověku, který pracuje na poli. Je jednoznačné z toho podobenství, že není vlastníkem toho pozemku. A dá se předpokládat, že jenom v pronájmu, jak to v té době bylo běžné. A já si představuji, jak pracuje na poli a najednou se mu ten pluk zasekne od nějaký tvrdý předmět. Zjistí, že to není kámen. Je to něco, co má nesmírnou hodnotu. Je překvapen tím, co nehledal a najednou nalézá. Jakmile si uvědomil, co se děje, tak pečlivě ukryje to, co nalezl, zpátky do země a odchází pryč. Proč to dělá? Podle židovského a římského práva to, když někdo našel nějakou cennou věc, tímhle způsobem patří vždycky majiteli pozemku. Jenomže on nebyl tím, kdo vlastní to pole. A proto jediná možnost, jak získat ten poklad a zůstat přitom nepovšimnout ze strany zvědavých sousedů a tak dále, je, aby ten člověk koupil to pole. Jiná možnost není. No a my se dovídáme z toho biblického přirovnání, aby člověk koupil to pole, musí prodat všecko, co má, aby získal nakonec i to, co je v tom poli, ten vzácný poklad. To, co má nesmírnou hodnotu, musí být vyváženo tím, že odezdám vše, co mám. A já si všímám, bratři a sestry, 3 důležitých momentů v tomhle podobenství. Za prvé, poklad, který je ukrytý. Je ukrytý v poli. Za druhé, poklad, který způsobí obrovskou radost z nalezení. A třetí moment, poklad je tak vzácný, že člověk je schopný odevzdat vše, co má, jen aby získal to pole. Ta první myšlenka, poklad je skrytý. Není na povrchu, je hluboko v zemi. Člověk, který pracoval na poli, ani netušil, co se tam nalézá. A zde je jedno docela hluboké ponaučení ze strany Pána Ježíše vůči nám. Boží království je ukryté, je skryté, je zahalené. Nejsme schopni, abychom to odhalili, abychom to objevili z vlastních prostředků, z vlastních možností, které máme. Ale to, co je možné, aby Pán Bůh nám odhalil ty poklady Božího království, aby nám to zjevil, aby to vyšlo nad ten povrch a spod toho ukrytu. A Boží království, já věřím tomu, že každý z vás, kdo má zkušenosti, přichází do vašeho života jako nesmírný dár. Ničím nezasloužený, ničím, čím bychom si to mohli sami z vlastních prostředků získat nebo zaplatit. Ta druhá myšlenka, která je v podstatě toho příběhu, mluví především o radosti.
Radost, která je z nalezení toho, co člověk ani nehledal. Nadšení z toho, že se ke mně v životě něco dostává, co má nesmírnou hodnotu. Když Pán Ježíš začíná své působení, tak první jeho slova jsou: Království Boží je mezi vámi. To znamená, když já jsem mezi vámi, tak tím přichází království do vašeho života. Boží království. Lidé, kteří byli ve společenství s Kristem, prožívali již ve svém životě hodnoty Božího království. A to lidé působilo nesmírnou radost, protože objevili to, po čem v skrytosti toužili, co vyhledávali. Já si uvědomuji, že někdy máme i v naší církvi vážnou hrozbu v tom smyslu, že se vytrácí ta potřebná radost. Radost, a teď nemyslím ani to, co je vyjádřením emocí, zážitků, pocitů, jakési duchovní naplnění nebo určitou náladu. Toto podobenství nás přivádí ještě k hlubšímu poznání křesťanské radosti. Ta je vyjádřena v tom, že s radostí nad tím jde. Nejenom, že prožívá vnitřně tu radost, ale navíc ta radost nás přivádí k tomu, že něco se děje, něco koná. Ten člověk slouží a přináší to ovoce, přináší to službu, která je pro druhé. Radost z prožívání Božího království. Nadšení z toho, že se mě Kristus nechal poznat. No a ta třetí myšlenka, ta vyzvedává především hodnotu království. Poklad je tak vzácný, že člověk prodá vše, co má, jen aby koupil to pole. Království Boží je mezi námi, pokud i dnes odezdáme Pánu Bohu to, co máme, rozumě to, co je v nás, to, co prožíváme v životě, dáváme sami sebe. To nejcennější si přece zaslouží to, abych přišlo z mé strany také přirozeně odevzdání. To vzácné, co nám Pán Bůh dává, znamená, že dojde k takové té jakoby výměně, která je naznačena v tomto biblickém textu. Ten muž si nemohl vzít poklad domů jedině za jediného předpokladu, že odezdá vše, co má. Získat v Kristu znamená také něco v životě ztrácet. Někdy jsme pokušení přijímat tyto hodnoty bez této výměny. A teď, abych byl srozumitelný. Nemyslím vůbec na nějaké skutkaření, záslužnictví, něco za něco, zalíbit se Pánu Bohu svým výkonem. Ani vůbec nemyslím na to, co jsou projevy našeho života ve vztahu s Kristem, jako odevzdávání desátků, nějaké věci, které nás bavují závislostí nebo špatných návyků. Myslím na to, že v tom podobenství zaznívá: odevzdal vše, aby získal to jediné. V křesťanství jde především o odevzdání. Nejde jenom o přijímání určitých pravidel do života, které budu zachovávat, které budu praktikovat. V křesťanství jde o odevzdání. O to odevzdat Pánu Bohu svoji soběstřednost, svoji soběstačnost, odevzdat to, co narušuje naše vztahy, co rozkládá naše vztahy, co je nepřátelství pro zdravé sborové společenství. Tento příběh mluví o našem odevzdání.
To druhé podobenství, které jsem zmínil, vypráví o obchodníkovi, který kupuje vzácné perly. Perly v Palestině byly velice oblíbené v době života Pána Ježíše. Historikové dokonce píší ve svých análech, že lidé raději žili o chlebu, o vodě, jen aby si mohli našetřit na něco, co se leskne, třpití, co dělá nějakým leskem radost, ať už je to prsten, náramek, nebo v případě majetnějších lidí to byly ty perly. A za ty nejzácnější byly považovány ty, které hrály duhovými barvami. Takže když Ježíš mluví o vzácném pokladu a drahé perle, tak ví proč. No a tato symbolika byla tak závažná, že se stala také i symbolem některých výjevů z biblických knih. Vzpomeňte si na knihu Zjevení, na brány nebeského Jeruzaléma, všeho jsou vytvořeny z velikých perel. Ten obchodník z našeho podobenství si to představují tak, že znal velice dobře svoje řemeslo. Živil se tím, kupoval, prodával vzácné perly. A jednou se stalo, že u svého dalšího kolegu, obchodníka, viděl drahocennou perlu. Perlu, o které možná toužil, kterou chtěl mít vždy ve svém vlastnictví. Ale protože byla tak vzácná, tak drahá, tak musel nakonec prodat všechno, co měl, jen aby získal tu jednu jedinou perlu. Neměl čím by zaplatit, podmínkou bylo dát vše, abych měl tu jednu jedinou, nejdražší, nejzácnější. Když se dívám na ta dvě podobenství, příběhy o pokladu a perle, tak pochopitelně mají něco společného, ale také něco rozdílného. Na jedné straně je představen člověk, který pracuje na poli, nehledá poklad a přesto všechno nalézá. Na druhé straně je obchodník, který cíleně vyhledává vzácné perly a nakonec nalézá tu nejdražší. A z toho si odnáším určité ponaučení. Poklad ukrytý na poli do určité míry může představovat tvůj, můj život a může představovat i sborové společenství. Protože můžeme sloužit ve sboru, můžeme pracovat, můžeme se snažit vytvářet něco dobrého. Ale pokud ten poklad zůstává skrytý pod povrchem, pokud ta hodnota Božího královstva není zastoupena v našich životech, tak to nejvzácnější se neprojevuje. A potom chybí. Schází radost ke službě, schází nadšení z toho, že mě Kristus nalezl a že mě pozval do svého království. A schází motivace v uvozovkách prodávat a kupovat. Poklad zůstává zakopaný. No a to další podobenství mě přivádí k myšlence, že člověk, který touží po zlatých perlách, ale neví, kde najít, do určité míry může představovat lidi kolem nás. Hledají něco hodnotného, to, na čem má smysl postavit svůj život, co životu dává ten potřebný smysl. Ale nepřitahuje je nějakým způsobem to křesťanství, které kolem sebe vidí. Nerozpoznávají kolem sebe tu vzácnou perlu, ten vzácný poklad. Nevidí kolem sebe lidi, kteří mají radost a jsou nadšení z toho, že Kristus vstoupil do jejich života. Věřím tomu, že i tito lidé kolem nás budou mít v nás to místo, kde nalézají ty pravé hodnoty. Oba podobenství ale končí stejnou myšlenkou. Jde, prodá všecko, co má
a koupí. To znamená, důraz je položen na tu myšlenku koupit to jediné, co má největší hodnotu. Ti z podobenství si neodvezli více pokladů, více perel, je to jeden poklad, je to jedna perla. A z toho vyplývá, že to nejdražší získáváme ve chvíli, kdy také ztrácíme. Získat Kristův život znamená ztratit svůj život. Následování Krista znamená také zapírání. Žít životem Kristovým znamená nežít už svým. Bratře a sestry, z těchto podobenství se nám nabízí vzácný poklad, drahá perla. Chceme zbohatnout? Kdo by z nás nechtěl? Chceme ale také i ztrácet? Jsme ochotní také jít na tu úzkou cestu? Dělá nám to radost? Dnes se nám také nabízí, znovu připomíná to bohatství v Kristu, které je obrovské. Ty hodnoty, které jsou nesmírné z Božího království. Chceme být v tomhle bohatými. Apoštol Pavel prožil ve svém životě to, co znamená skutečně přijmout ten vzácný poklad. A dovolte mi na závěr se podělit o tuhle zkušenost, kterou napsal v 2. Korinským 4. kapitole od 7. verše. A já to budu ještě číst od 4. nejlépe. Vždyť nezvěstujeme sami sebe, nýbrž Krista Ježíše jako Pána a sebe jen jako vaše služebníky pro Ježíše. Neboť Bůh, který řekl ze tmy, ať zazáří světlo, osvítil naše srdce, aby nám dal poznat světlo své slávy ve tváři Kristově. Tento poklad máme však v hliněných nádobách, aby bylo patrno, že tato nesmírná moc je Boží, není z nás. Na všech stranách jsme tísnění, ale nejsme zahnáni do úzkých. Jsme bezradní, ale nejsme v konci. Jsme pronásledováni, ale nejsme opuštěni. Jsme sráženi k zemi, ale nejsme poraženi. Stále nosíme na sobě znamení Ježíšovy smrti, aby i život Ježíšův byl na nás zjeven. Pavel říká, ten vzácný poklad máte v hliněných nádobách. Jedná se o materiál hlínu, snadno se rozbíjí, je to velice křehké. Takový jsme my lidé. Je to i možná náznak toho krásného slibu na počátku stvoření, kdy Pán Bůh vymodeloval člověka jako hliněnou nádobu a vdechl do něj svůj život dechem života. A v těch dalších verších potom apoštol Pavel ukazuje na to, jak ta křehká nádoba je naplněna vzácným pokladem. A apoštolé, včetně apoštola Pavla, ochotně ztráceli, trpěli, byli nesnázní. Proč? Protože měli úžasnou motivaci. Získali nesmírný poklad. Z toho pramenila radost. Ta motivovala jít dál, vykročit na cestu za lidmi kolem římské říši a hledání, prohlubování Božího království, které poznávali. Věřím tomu, sestry, milí bratři, že ten poklad nebude zůstávat skrytý v našich životech. Že budeme nadále hledat ty vzácné perly, které nám Pán Bůh nabízí. Že z toho přirozeně bude pramenit to radostné křesťanství. Že náš život bude naplněn Boží přítomností a věřím tomu, že lidé z Boží milosti budou poznávat to, že žijeme s Kristem.
protože je to patrné v našich životech, protože je to skutečně také vidět. Amen. bezpečnou